ještě zase ta poslední zla. Budu tě do noci vyprávět jak Forrest Gump o tom, co jsme spolu zažili. Budeme se ptát, kdo z nás měl víc, pro koho poprvé zval na měsíc a jestli jen co rálo jsme tančili. Den co den vidím jen tvoje oči, ale v noci chrám zavírám. Tak proč mám ten pocit, že spojili nás, ještě nejstrašel čas? Proč mám ten pocit, co se znaš? Teď přichází speciální pasáž, kterou jsem teď vymyslel. My tam máme synťák, dneska ho nemáme, protože hrajeme na krabice od bot. A proto bychom chtěli, ať těchhle 3000 lidí je náš synťák. Možná se to zdá jakoby velmi nepochopitelná věc, ale až přijde refrén, tak zkusíme zpívat tohle. To je zejména part pro chlapce.